Tak ještě jednou dobrý večer. Omlouváme se za drobné zpoždění, ale pan režisér se loučil s ředitelkou festivalu a bylo to loučení dojemné a dlouhé. Dal si panáka, já ne, což je evidentní handicap hned na začátku. Ne, já to vysvětlím. Já jsem stydlivej tady na rozdíl od vás. Kdybyste viděli, jak já mám nervy. A tak já se musím trošku predikovat. Ne, jak je to, Honzo, správně? Medikace, když je tak předtím? Premedikovat, že jo? Premedikovat. To udělám hned. Tak na zdraví. Když navážu teda na tu situaci, která předcházela tomu vašemu vstupu na scénu, takže já začnu od konce. Co se vám na filmovce líbilo a co se vám nelíbilo? S jakými, protože to je vaše oficiální, poslední bod oficiální programu, tak jak, jaká jste měl očekávání a s čím odjíždíte? Já začnu tím, co se mi nelíbilo. Díváte se na mě, já tomu rozumím. Teď už to ne. Ale... Ne, teď už to nepač, není to horko. Bylo hrozný horko, ale dozvěděl jsem se, že tady je to zvykem a že bývá teplejc dokonce. Tak to je pro mě takový vážný varování, příště jenom do hor. A co se mi líbilo? Vy jste se mi líbili, to bylo úžasný. Ne, já si nedělám srandu, já si myslím, že to, že se sejde tolik lidí, a to myslím všechny, kteří přišli, ne sem, ale vůbec, kvůli tomu, aby viděli filmy, co si víc přát. To je úžasný, no. To je naprosto báječný a já to fakticky to vidím, já tam vidím souvislosti mezi nepřízní státních orgánů vůči kultuře jako takový, a mezi přízní normálních, slušných, zdravých, selských lidí, teda myslím lidí se selským rozumem, který z nějakého takového úplně podvědomého důvodu se tomu začnou bránit a říkají, ne, my to nedáme, my máme tu kulturu rádi a my se o avy běžte, kam patříte a my se o to postaráme. Není to otázka, bych řekl, tohoto roku, ale je to otázka několika let a já to tak pozoruju i u nás, musím říct, i u nás v jižních Čechách. Neříkám, že jsou tam takovýhle akce, ale třeba ochotníci se rozmnožili. Takový ty spolky se rozmnožili. Jo. Je to... To zdravý jádro toho Čecha, těch Čechů, prostě se brání tomu poněmčení, poruštění a počínění. Pane režisére, pojďme od začátku. Vy jste v 15 letech hrál ve filmu Jiřího Sekvence Olověný chléb. Ve 12, pokud se nepletu, vám umřel tatínek. Kdy se formoval a jak se formoval váš život osobní i ten profesní? No, samozřejmě, že každému dítěti, když umře jeden z rodičů, tak je to špatně. Ale já si myslím, že když klukovi umře táta, tak je to v jistém věku obzvlášť těžký, protože já to teď zažívám se svým vnukem, který od toho tátu tak napůl přišel, jenom protože už u nich není v té rodině. A vím, že s tím Matějem vedu takový ty hovory, snažím se, jako, ne že jsem jeho táta, jsem jeho dědeček, ale říkám mu, hele, některé věci, všechno může říct mamince, až na nějaké drobnosti. To se prostě té mamince říká těžko a blbě. A ty mamince se i blbě odpovídá. Blbě se to vysvětluje některé ty věci. Nebudu zacházet do podrobností, ale vím úžasný detaily.
Myslím za života. Co tak ty maminky někdy raději těm klukům za blbosti? Provokujete moji fantazii. Ale takže to bylo docela těžký období. A jak to tak je, tak já si myslím, že život je plný náhod, který rozhodují o našem osudu. A já jsem vlastně ty herecké zkoušky na ten film vyhrál proto, že oni na mě zkusili takového jako a co tatínek a jestli na něj někde myslíš. A já jsem se rozplakal. Tak některý z vás byli svědkem toho, že to pro mě není až takový problém. A oni řekli, ten je citlivý, ten by to mohl zahrát. Protože v té roli já jsem hrál kolísajícího středního rolníka, jestli vám to něco říká. To byl takovej socialistický terminus technicus. Kolísající střední rolník byl člověk, který nevěděl, jestli vstoupit do toho JZD nebo ne. A já jsem hrál kluka, tatínek můj byl pan Řepa, ho hrál, Vladimír Řepa, živnostník, ale já jsem váhal mezi skupinou chuligánů, který ved Eda Cupák, a mezi skupinou pionýrů. A vybral jsem si správně, stal jsem se pionýrem a šátkoval mě, prosím, Otomar Krejča, rudý poslanec. Tady vidíte, jak ten život je bohatý. A jinak mě to osvobodilo od toho, že já jsem nikdy v pionýru nebyl, protože oni v té škole měli pocit, že jsem tam vlastně byl. Všichni to viděli. Abyste tam ano. Vy jste v tom filmu měl mnohem větší roli než stejně debutující Jana Brejchová. Proč nakonec na rozdíl od Jany Brejchové jste se nevydal tou hereckou cestou a začal jste šilhat, pokud vím, nejdřív po kameře a až teprve potom po režii? No, my jsme toho sekvence dost neměli rádi. Režisér filmu? Protože on měl v GIK. V GIK je sovětská filmová škola a učej tam tak, jak učej Rusové prostě, takže ne, že by nás mlátil, to ne. Ale třeba nám nedal najíst. Jako když chtěl, aby jsme byli smutní, tak řekli žádný jídlo. Olověný chléb zase dostal názvu, že? Takže já jsem obdivoval kameramana pana Novotného, který tam dělal kameru. Pan Novotný, řečený Mulínek, laskavý, moudrý člověk. Tak on se mi líbil jako chlap, jako že byl prima mužský. No a pak jsem nějak jako víceméně díky Láďovi Helgemu, který mu děkuju za to, že vlastně tady sedím, protože to je ten člověk, který si mě v té třídě našel a hnal mě na ty zkoušky, tak ten Láďa mi trošku v té době vlastně suploval toho tátu a Láďa zase byl pomocný režisér, tak já jsem prostě si říkal, že to zkusím na tu filmovou režii. Naplnila FAMU vaše očekávání? Naprosto. FAMU doporučuji všem. Úžasně. Tamhle jeden student vrtí hlavou, tak já nevím. Nemusíte tam chodit, když nemůžete. Byly takové doby, že třeba Zdeněk Syrový řekl, omluv mě na 3 dny, já teď mám takový kšeft, budu točit reklamu na, jak se to jmenovalo, dávalo se to do chladičů, aby nezmrznul. Fridex. A musím říct, že to byly 60. léta, jo? Tak 3 dny nepřišel do školy a 4. den mě volal a říkal, omluv mě ještě na další 3 dny. Já jsem říkal, jak to? A on říkal, nebudeš tomu věřit, oni nesehnali ten Fridex. Byla to krásná doba prostě. No, denně jsme viděli 3-4 filmy. Další den další jiný 3-4 filmy. Viděli jsme jich prostě stovky. Učili nás takový lidé jako Milan Kundera, Otakar Vávra, který učil teda ročník pod náma, pan profesor Dvořák, výtvarný umění. No, prostě špičky z oboru.
Takže to bylo, byla to nádherná doba. No. A teď samozřejmě v tom ročníku nás bylo 5,5. Je to tak, že já když jsem postoupil do druhého ročníku, tak se změnil profesor herectví a měli jsme první den novýho pana profesora, to byl Karel Heger, a on vzal tu třídní knihu a říkal, tak nejdřív se seznámíme, tak já vás přečtu, a teď si vzal tu třídní knihu a říkal, Kim Song-ho, Kim se přihlásil, Han Sajol, Han se přihlásil, Azizullah Bahadury, Aziz se přihlásil, to byl Peršan, Jak boje duch, nikdo. No ne, tak on tady není, nebo Jak boje duch. A já jsem tak nesměl, řekl, nemohl by to být Hynek Bošan, prosím vás. A on se tak podíval a říkal, no jo, no ten Lukavský vám umí psát vůbec. Takže my jsme byli v ročníku jenom tři, Jaromil Jerej, Zdenek Syrový a já. Jo, Ivan Pasr, ten ovšem k nám propad. To bylo taky zvláštní, protože oni ho vyhodili z druhého ročníku a Wasserman, který ve ten ročník, křičel na to vedení školy, nejtalentovanějšího žáka jste vyhodili. A oni říkali, no ale on neudělal to školní cvičení. Teď je to jedno. Doporučuji všem FAMU. Jaká rychlá nebo pomalá byla cesta do praxe? Vy jste pak vlastně se svými spolužáky natočil povídky do celovečerního filmu. Byl to ten vysněný start, nebo to byla nějaká povinný mezistupeň? Ne, to byla školní práce. To byl vlastně absolventský film, tím jsme absolvovali. Ale v té době byla dobrá praxe, která taky teď už neexistuje, že to nebylo tak, že člověk vyšel školu a dostal režii. My jsme prostě dělali každý z nás asistenta režie, pak pomocnou režii a pak po těch 4-5 letech jsme se dostali k tomu, že nám nějaká skupina, ty skupiny tam byly 4 na Barandově v té době, jedna dětská a jedna taková, jako, která dělala spíš jako kriminálky nebo detektivky a pak ještě dvě další. A ti nám nabízeli prostě nějakou práci. Vy jste asistoval Jindřichu Polákovi, Karlu Kachyňovi. Koho jste se nejvíc naučil, nebo která spolupráce pro vás byla nejzajímavější, nejpřínosnější? Vy jste vyjmenoval ty dva, od kterých jsem se opravdu naučil nejvíc. Já jsem měl tu kliku, že jsem asistenta režie dělal u Karla Kachyni. Karel Kachyňa, absolutní profesionál, který vyžadoval prostě všechno dokonalý, aby bylo připravený. On měl úžasnou přípravu, já jsem se u něj naučil vlastně, že ten technický scénář, že to je věc, kterou člověk musí mít dokonale připravenou a navíc teda, když přijde na ten plac, tak to není o tom, že studuje ten scénář, ale pak už jenom točí. Ale jinak byl docela přísný a já jenom, abych to doložil, tak my jsme točili mimochodem příšerný film, jmenovalo se to Pouta. Říká vám to něco? Říkám. Jiřina Švarcová s Radovanem Loukavským, hlavní roli. Manželská krize. Nevím, o co šlo. Myslím, že manželská krize, jestli to dobře pamatuju. To nevím, že tam rodil kůň nějak. A to si zase nepamatuju já. A bylo to, odehrávalo se jako u Kachyni skoro vždycky blbým počasí, že jo? Na podzim někdy. A teď podzim se dělá u filmu, teda tehdy se dělal tak, že především mělo padat listí, který tam nikde nebylo, tak Kachyňa řekl, Hinko, ty máš to FAMU, vem si štafle, dejte mu lopatu a já jsem dělal podzim. Sypal jsem uměleckým způsobem ovšem to listí na ty dva hlavní hrdiny. A Jindra Polák, já jsem u Jindry Poláka dělal pomocnou už režii na filmu Ikárie XB, což je výjimečný film. Vlastně se říká, že Kubrick se hodně jako naučil nebo odpíchnul. Musíte si představit, že v té době my jsme trošku tušili, že existují i v Americe astronauté, ale jako to se tak jenom vědělo. A hlavně, že jsou teda v Sovětském svazu.
A fotky, co jsme měli, tak ty byly zase spíš z té Ameriky. A teď já jsem měl za úkol mimo jiné teda skafandr, vyrobit skafandr. A teď na těch sovětských filmech, na těch fotkách z toho Sovětského svazu, respektive na ty jediný, která existovala, na tom skafandru ty mužové měli takovou jako krabici vepředu s takovýma čudlíkama, jak se říká česky. A já šel za panem inženýrem Ledvinou, to byl expert náš na paliva, který dělal i pro ten výzkum ruský, dělal paliváře. A říkal jsem mu, pane inženýre, můžete mi vysvětlit, na co to je tady ten přístroj, proč to tam mají na tom hrudníku? On říkal, nemůžu, to je tajný. A já jsem říkal, hele, no tak mě jde o to, jestli to máme na ty skafandry dát. A hlavně, co s tím mají pak dělat? A on říkal, radši to tam nedávejte. A já jsem říkal, to je tak tajný, že se to tam ani nedá dát. A on řekl, ne, oni to tam nemají. To je klamání nepřítele. Oni se snažili oklamat Američané. Ty hloupí Američany tím, že si tam na těch fotkách přidělali tu krabičku. Že? Bůh ví, co je tam důležitého. Jak přišel teda ke svému debitu? Tak jak jsem říkal, prostě ve skupině mě nabídli, přišla paní Kalábová, dramaturgině a řekla, neměl byste zájem natočit pro nás celovečerní film. Já jsem s Pavlem Juráčkem zašel za Milanem Kunderou, který, jak jsem říkal, nás učil. No a tam jsme prostě se domluvili, že ze směšných lásek jednu z povídek natočíme nebo napíšeme s tím, že bylo to komplikovaný, protože zaprvé ten Milan Kundera řekl, ano, napište to, ale já s tím nechci nic mít společného, než jakože se nám do toho nebude plíst. Ale Pavel Juráček v té době byl na vojně. A jak známo, na vojně si člověk nesmí vydělávat žádný peníze. Takže ten scénář podepsala Veronika, manželka Pavla. No ale psal to Pavel, že jo, samozřejmě. Který v té době spolupracoval... Švejna se jmenoval ten generál? Šejna. Jo, on učil, Šejna byl semínkový generál, to byl prostě vysoká šajba, ne, že byl generál, on byl jako i v tom štábu na vysokém postu a on propadl takový myšlence, že se naučí psát scénáře. A učil ho to Pavel Juráček a tím proto měl tolik času, že mohl psát se mnou ten scénář, že jo. Takže my jsme s tím Pavlem dali dohromady tenhle ten scénář. Nikdo se nebude smát. Byl jste spokojen s výsledkem? Na rozdíl od Kundera, jo. A jaký to bylo, když vám Kundera řekl, že se mu to nelíbí? To se stává velmi často, že autor není spokojen. Já si myslím, to není nic mimořádného. Navíc byli spokojeni v Mannheimu. Já jsem tam dostal hlavní cenu a hlavní cena byla 10 000 marek. Západoněmeckých. Západoněmeckých. Já jsem tam nemohl teda do toho Mannheimu, pak jsem byl na vojně zrovna v té době. Ale musím říct, že jsem se tam pak dostal o rok později. Jsme tam jeli s Honzou Kačerem a se Štěpánkou Řehákovou. Ty peníze vám opravdu poslali na účet? Jo, to je taky dobrá historka. Ty peníze byly napsané na šek. To byl šek na doručitele. A teď si představte, že já jsem vypadal daleko mladší, než jsem byl. Takže mě bylo nějakých, já nevím, 25-26 let. Takový trošku usmolený jako voják, že jo? Každý voják je trošku špinavý, obejval. V té uniformě jsem přišel do živnostenské banky. A dal jsem tam ten ček a říkal, já bych si u vás chtěl založit účet. A ta paní se na mě tak podívala a řekla, no ale to musíte mít nějaký doklad, že to je vaše. Já jsem říkal, to je ček na doručitele a já jsem vám ho doručil. A teď jsem si myslel, že jsem ji dostal a ona řekla, já se vám strašně omlouvám, přinesl nějaký potvrzení, že máš. Tak jsem šel za panem ředitelem Hernachem, což byl báječný člověk, mimochodem Baťovák, že jo, takže
noblesní chlap. A ten se hrozně smál a napsal mi, že opravdu je to... A to jsem uložil do banky a chtěl jsem za to bony. A oni řekli, dobře, dostanete 40% v bonech a 60% v korunách, ovšem v kurzu 3 koruny za marku, jo. Marka měla tehdy cenu 10 korun, jo. Kolik tak vám zbylo z těch 10 tisíc? Tak jsem běžel za tatínkem Honzy Balcra, protože jsem viděl, že tatínek Honzy Balcra byl původně ředitel ty živnostenské bance, než ho komunisti vyhodili. A říkal jsem mu, co mám dělat, a on řekl, no to je blbý, ale kdyby si skoupil něco, co má vyšší cenu než za ty 4 tisíce marek, tak my ti to, oni ti to musí otočit, dostaneš 60% v bonech a zbytek v těch korunách. A jsem říkal, no ale, jo, ale za rok už to nebude platit, říkal. Já jsem říkal, tak já počkám, říkal, to nejde. A proč to nejde? No on je takový zákon, že to se musí s tím do té banky do 3 dnů. A já jsem řekl, krej kreten, tohle vymyslel, tenhle blbej zákon. A on tenhle ten pán strašně zrudnul a řekl, to jsem byl já. Ale to se psal rok 26. A my jsme prostě potřebovali, ta republika nová potřebovala stáhnout valuty. Tak oni vymysleli tenhle ten zákon. No tak zkrátím to, koupil jsem si auto pak, no. Nějaký dobrý. Koupil jsem si Cortinu. No, prosím. Když jste říkal po té první zkušenosti s Milanem Kunderou, přesto vaše další filmy, že nebyl spokojený to, jak jste to adaptovali, další vaše filmy byly zase adaptace. To byla cílená snaha jít do té literatury, najít ty látky, nebyla to byla shoda okolností? Ne, to byla cílená snaha. A po Vladimíru Páralovi jste sáhl jako první. Nikdo předtím neadaptoval Vladimíra Párala. Proč jste si vybrali jeho? To zase byla paní Kalábová zatím, která stáhla rukopis z nakladatelství. To byla kniha, která ještě nevyšla. A my jsme s tím Vladimírem, ten spolupracoval i na scénáři, vlastně psali s paní Kalábovou takhle ve třech ten scénář Soukromí vichřice v době, kdy teprve vycházela ta knížka. Tam hrála mimo jiné, pokud se nepletu, Daniela Kolářová, první její filmová role, jestli se nepletu. Ano, ano. Jak vy si vybíráte obecně, nebo jak jste si vybíral herce na začátku své filmové kariéry a třeba později změnil se nějak váš systém výběru herců? Já myslím, že ne. No, když to byla role, která vyžadovala třeba mladou holku, mladého kluka, no tak člověk chodil po divadlech, nebo konkrétně ta Dana v té době ještě studovala jamu, teda damu, takže představení, které oni dělali, tak tam ona se mi líbila jako herečka, tak jsem ji oslovil. Nedělali jsme castingy v té době. To nebylo zvykem, že by se pozvalo 6 herců a zkoušelo se, kdo je lepší. Schvalovali vám herecké obsazení na Barandově skupina? Ano, skupina to schvalovala. A jak moc vám do toho mluvili nebo nemluvili? Nemluvili. Do čeho vám mluvili a kdo případně? Já nejsem dojatý, jenom se mi zpustila rýma. Do roku 68 do ničeho a po roce 68 do všeho. Další vaší adaptací byla Čest a sláva, adaptace stejnojmenné novely Karla Michala, původním jménem Pavla Buxy. Pamatuju se to dobře. To se do dneška traduje, že to je český film jako jediný, nebo je to dokonalá studie českého charakteru. Vy jste šli do toho projektu s jakou ambicí? S touto. Děkuji. Bylo to těžké napsat film o českém národním charakteru? Vím, že tam byla ta literární předloha, ale přece jenom, co se vám na tom líbilo, nebo kde se ten film pro vás stal tím důležitým, že jste na něj ukázal, to chci dělat? No, já jsem znal tu předlohu a ta mě oslovila velmi. Zaprvé byla napsaná nádherným jazykem, což teda, ne že by mě, no, pomohlo to v těch dialozích samozřejmě, ale on to byl báječný autor, ale tam je, víte, tam je vždycky důležitá, aby si ten režisér s tím autorem padnul malinko do noty a to se nám s tím Pavlem nějak tak stalo. Že ta spolupráce byla výborná. Já jsem jezdil na tu z Braslav a tam jsme vždycky od rána do večera seděli a pílovali scénář.
a obsadil jste si jedno ze svých pánů profesorů, pana Hegera. Nejdřív jste adaptoval jednoho profesora Kunderu, teď je Hegera. Vy jste mířil od začátku vysoko, nebo jste byl oblíbenec u těch profesorů? To já nevím, jestli jsem byl oblíbenec, ale pravda je, že u pana profesora Hegera několik týdnů jsem oblíbencem nebyl, když už pak hrál, protože stala se taková zvláštní věc, že opravdu asi po 14 jednek za mnou Heger přišel a říkal: Henku, přiznejte si to, vy jste to špatně obsadil, že jo? To jsem neměl být já. A já jsem říkal: proč, pane profesore? A on říkal: no, protože furt mě káráte, a Hruša, ten tu tady zahraje jednou, dvakrát a řeknete dobrý a se mnou třeba šestkrát jedete stejný záběr. Já jsem říkal: pane profesore, já to jedu tolikrát, až jsem spokojený. A on řekl: ne, to je prostě, to je nějaký nedorozumění. Já už jsem nevěděl, kudy kam, tak jsem řekl: no, já jsem nevěděl, že vy jste tak ješitnej hrozně. A to se ho dotklo strašně. A řekl: já ješitnej? A jsem říkal: no, vám vadí, když vám řekneme, že máte mít roztrhaný ty punčoky, že máte mít špinavý lívec, rozsuchanou paruku. Hergot, to je poslední rok 30-letý války. Vy 30 let bloudíte Evropou a chcete být jako panáček z rokoka, jo? A to bylo zajímavé, že já jsem ho zlomil. Já jsem ho tímhle, že jsem se nedal a že jsem jako vypadal, že vím, co chci, tak od té doby on už mlčel, nic neříkal, nechal si schrnutý punčochy, rozsuchaný. A jsem velmi hrdý na to, že i po skončení toho filmu jsme měli takový velmi přátelský kontakt. A když se zeptám na pana Hrušínského, který to dával hned na poprvé, na podruhé, to je pan herec, se říká, že on vlastně nehrál nic takovým způsobem, že tam bylo všechno. Tam jenom byl jediný problém, že já jsem chtěl, aby byl takový jako drsnější a vášnivější, a on řekl: dobře, dobře, to já, spolehněte se, já na to budu myslet, a když tak, tak mi připomeňte. Takže s ním problém nebyl. Čest a sláva se dostal do hlavní soutěže Benátského festivalu, což je aktuální, akutní je to taky, ale aktuálně je to víc. Nabarvené ptáče se tam dostalo po 25 letech jako další český film. Takže ohromný start vaší kariéry. Velká cena v Mannheimu, teďko hlavní soutěž v Benátkách. Jel jste tam asi s velkým očekáváním a s velkou radostí? No, nejel jsem tam. Protože mezi tím přijel někdo jiný. Přijeli naši osvoboditelé, vojska Varšavské smlouvy v srpnu, a všechno se změnilo, všechno najednou bylo jinak. Teď mě začaly klást takové divné otázky, jako jak se tam do těch Benátek dostanu, jestli mám dost valut. Já jsem říkal, že nemám žádný, ale my víme, všichni máte valuty venku, kam byste ty peníze dávali. Já vám jenom řeknu jenom pro osvětlení. Honorář za celovečerní film bylo 25 až 30 tisíc. Tak když si to vemete, že ten film se točí rok, tak to zas až takový balík nebyl. Jo. Měli jsme základní plat 1600, to je pravda, to přiznávám, bez mučení. Ale prostě jsem do Benátek nejel, ty ceny, které jsem dostal, jsem nikdy neviděl. No, to je tak všechno, co se k tomu dá říct. No, mně připadá, že je to ten zásadní zlom vašeho života. Máte mezinárodní úspěchy, točíte skvělé filmy, máte ceny z Benátek, dokonce dvě, máte našlápnutou kariéru a teď je tady ten okupant a ta normalizace. No, a vy nemůžete točit, vy nemůžete jezdit, nevíte, co bude. Musím se vrátit k dvěm okamžikům. Dvěma? No, to je jedno. Prostě dvě chvíli to byly. Jedna byl, se psal rok 67, já jsem za sebou měl tu soukromou vichřici a oslovili mě oslovili mě pánové nějaký z Velsu a říkali, jestli bych nenatočil velšskou baladu, že by byli rádi, kdybych mohl něco takového natočit. A já jsem říkal: proč zrovna já?
A oni se tak kroutili nejdřív dlouho a pak řekli, nám je to jedno vlastně, kdo to bude, hlavně, aby to nebyl Angličan nějaký. A já jsem říkal, dobře, ale teď to nejde, protože já teď před sebou mám čest a slávu, pak budu točit Pasťák, pak připravu s panem Škvoreckým tankový prapor a s panem Vaculíkem sekeru. To jenom říkám, co jsem já měl v plánu, zase to bylo všechny to byly adaptace, ale tak to se ukázalo jako chiméra. A ještě ta druhá historka, to je taky pěkná. 20. srpna v roku 68 před dívčí školou v Praze jsem stál s Evaldem Šormem a strašně jsme nadávali na režim. A říkali jsme, to je hrozný na tom Barandově a oni nás trápějí a buzerujou nás. No a v noci prostě přijeli ty tanky, tak jako člověk si nemá stěžovat prostě. Protože může přijít něco, co je ještě daleko horší. To je takové poučení ze života. Ještě mě připadá zvláštní, vy jste vlastně ještě na konci 60. let natočil televizní seriál Záhadu hlavolamu. A toho tehdy úplně nebylo, aby vlastně jako filmaři točili pro televizi. Ty chtěli točit hlavně teda ty filmy. A vy jste byl taková výjimka, vlastně pak jste asi 20 nebo kolik let zase pro televizi nic natočil, myslím seriál. Čím vás ta televize chytla, že jste jako úspěšný, velmi úspěšný filmař si takhle odskočil? No, chytil mě Foglar, že? Já jsem nikdy nebyl ve skautu, ale pravda je, jsem byl milovník jeho knih a těch seriálů hlavně. A bylo to tak, že najednou se vyskytla taková možnost, že by se to dalo natočit. Já jsem 2 roky předtím podle scénáře, který jsem napsal s Jirkou Stránským, Tábor černého delfína, jsme natočili dokument o tom skautském táboře pod Kryváněm, kam ten jestřáb s tím svým oddílem jezdil rok co rok, asi 20 let tam jezdili. Čili my už jsme se jako znali a už jsme i mysleli tady na tenhle ten projekt. A v tom 69. zlom 68-69 ta normalizace ještě nepokročila tak daleko, že by to zakázali. I když rok poté, už v tom 70. roce, krom jiných výtek, já jsem měl ve svém takovém tom kádrovém profilu, jsem měl napsáno, podle skautského spisovatele Foglera natočil seriál. To byl jako mínus už takový. Co se dělo potom, když přijeli ty Rusové, začala ta okupace? Říkal jste, že jste nedávali na režim a netušili jste, že to může být násobně horší. Co se dělo konkrétně vám? No, ono se to strašně těžko popisuje, protože jakoby se nedělo nic. My jsme dál připravovali scénáře. Samozřejmě se odehrálo to, že někteří emigrovali. Karel Michal třeba, s kterým jsem měl taky domluvenou další spolupráci. Škvorecký se dostal do nemilosti a tak. Ale jinak to nebylo tak, že by nám řekli, tak a vy jste skončili. To se ukázalo až po těch 5 letech, že 5 let jsme... Ne? Já teda... V mém případě to bylo 5 let, že jsem nesměl dělat. Takže jste bral ten paušální plat, no, těch 1600. A měl jsem na Barandov, v té době 2 až 3 děti. 2 až 3 děti, tam nebyl jistý počet? No ne, přibývalo. Ono to narůstá. No. Narůstalo, dobře, už jsem pochopil. Člověk nechodí do práce, chápete. A to jste chodil teda na ten Barandov, tam byly nějaký píchačky, 8,5 hodiny tam jste seděl v kanceláři. Ne, tam nebyly píchačky. Ne, píchačky zrušil režisér Steklý v roce 50, který bydlel na Barandově v té době, a když zavedli píchačky i pro režiséry, tak on jak chodil domů dopoledne, odpoledne, tak vždycky si píchnul, jo. A teď na ty píchačce měl jen takovou černou tlustou čáru, jo. A další, oni by zavedli dotazníky pro scénaristy a třeba Verich, který byl v té době scénaristou filmového studia Barandov, napsal, pondělí, přemýšlel jsem, úterý, ještě jsem přemýšlel, ale nic mě nenapadlo. No tak to zrušili, no to prostě.
Takže jste seděl doma, dělal jste na nějakých scénářích, které vám neschválili? No, nejdřív na scénářích, a pokud jsem dělal na takových panenkách, co moje žena šila, já jsem je nadspával, až něčeho jsme žít museli. Ale co tak člověk myslí v takové situaci? Děti přibývají, práce ubývá? Já se pamatuju, že jsem potkal Párala v těch 70. letech někde v Karlíně, jak vychází z nějaký malý takový jako pobočky bankovní, a já jsem říkal, co tady děláš, Vlado? A on řekl, to víš, po období, kdy se ty peníze dávaly do banky, přišlo období výběru z banky. Tak nejdřív člověk spotřeboval tu rezervu, co měl, ta nebyla moc velká. No a pak už to chtěl nějakou práci si jako najít. No. Jste pracoval jako dabingový režisér, mám dojem, nějakou chvíli, ne? To bylo až po těch 5 letech jako první šance, kde mě znova pustili k práci do dabingu. To jste se dožadoval někdy na vedení, proč nemůžu nic dělat, ukažte mi zákaz, nebo schválte mi sem? Jo, to je dobrá otázka. Já jsem jednou potkal Jirku Menzla, a ten říkal, zavolej Leitra. Leitr byl předseda strany na Barrandově a zároveň byl hlavní kádrovák. Kádrovák byl, to je dneska se tomu říká osobní oddělení, myslím, že jo? A lidské zdroje. Tak jsou to takový kádrováci. A já jsem říkal, proč bych za ním chodil, já jsem někde ve straně nebyl, tak jsem říkal, nekecej a zavolej ho. Já jsem tam byl včera a mluvil jsem o tobě. Tak já jsem ho zavolal, teda sekretariát, zkrátím to, trvalo to asi 3 neděle, než jsem se k němu nakonec dostal, a ten Leitr, první věta, kterou mi řekl, soudruhu Bočané, oni nám říkali soudruhu, nevím proč, soudruhu Bočané, já nevím, proč jdete zrovna za mnou, já jsem tady předseda strany a pokud vím, jste nikdy ve straně nebyl, ale na druhé straně, na Barrandově je 54 režisérů a jenom 4 za mnou zatím nebyli a vy jste mezi nima. Tak jsem nevěděl, co si z toho mám vybrat. No tak, takhle oni s náma prostě jednali či nejednali. A když se to zlomilo, pak vlastně všichni ti odstavení režiséři Nové vlny měli povinni natočit nějaký ten film, kterým by ukázali svůj kladný vztah k dělníkům, k dělnickému prostředí, Kdo hledá zlaté dno, Jiří Menzel a další. Tomu se říkalo odpuskové filmy, no. A jak to bylo ve vašem případě? Já jsem dostal takovou šanci, to byl film, který se jmenoval Účetníci lásky, a to bylo komický, protože to byl odpuskový film pro mě, pro Zdenka Málera a pro Opustila. Všichni 3 jsme měli nějaký Máler, a tohle byly 2 povídky, jednu napsal Zdenek Máler a jednu napsal teda ten Gustav Opustil. Tak jsem natočil film, mimochodem, kde hrál Martin Stropnický svou první roli filmovou vlastně. Dává takhle ty šance. Z těch filmů Parta hits, myslím, že byl i váš divácky nejúspěšnější film, pokud se nepletu. Ne. Nepletu. To byla taky zakázka ukázat tady film z hornického prostředí, Osvěta, o tom, jak mléko prospívá zdraví horníků. Ne, to byl docela hezký námět, byla to taková satira v rámci možností na tom, jak nějaký 2 vysoký úředníci, konkrétně to byli ministři, ministr, já nevím, zemědělství a ministr přes doly na průmyslu, jak tak kafraj, a ten ministr z toho zemědělství řekne, čeče, my máme tolik mlíka, my nevíme, co s tím, a už se trošku jako napijou, a tak ten z toho prostě řekne, to je jednoduché, já to zařídím, já nařídím, že horníci budou pít mlíko. Jo. A takhle to bylo napsané, a teď první připomínka byla, že ty soudruzi říkali, ale tak nemusí to být přímo ministři, že jo? Co kdyby to byli jenom náměstci? Tak jsme to přepsali, že jenom náměstci. A možná ani náměstci by to nemuseli být. A takhle to šlo furt dolů, dolů. Až já jsem řekl, víte co, tak já to prostě točit nebudu. A oni říkali, a víš co, když to odmítneš, tak už se ale v životě nezatočíš. A po těch 5 letech toho mírného hladu, já jsem prostě řekl, dobře, tak já to natočím.
A řekl jsem si, bruchu, ale musím se z toho nějak dostat. Já prostě obsadím ty role 5, 6 nejlepšíma komikama, co v tomhle státě jsou, a aspoň si tam něco zkusím, co do komedie a tak, co se dá tak jako dělat. Tak takhle to vzniklo a vidělo to víc jak 1 000 000 diváků, komu se dneska o tom zdá. Ale že bych si to bral na pustej ostrov sebou, to myslím, že nehrozí. Iva Janďurová, loni na tomhle místě, na kterém sedíte, nám vyprávěla, že jednou z těch doktorku údajně snad měla hrát ona, že dostala tu nabídku právě, že jste měli říct tu větu, já tam obsadím ty nejlepší komiky, který máme, a tím se z toho dostanu. A ona to odmítla a říkala, že jí mrzelo, že to její odmítnutí, pak od vás dlouho žádná další nabídka nepřišla. Trochu to tady brala jako úkorem. Jak to máte, ta odmítnutí? Dotýká se to režisérské ješitnosti, když herec odmítne? Já se zaprvé vůbec nepamatuju na tuhle situaci. Ale tak herec, který odmítne roli, si zaslouží trošku potrestat, ne? Ale je to tak, že herci jsou malí děti a musíte se tak k ním chovat. Já se pamatuju, točili jsme nějaký film a dělali jsme postsynchrony. A teď dělala ta smyčka a byl tam Láďa Menšík, už nevím s kým, ale s nějakou dámou. A já jsem říkal, ještě jednou. A teď ta herečka říkala, prosím tě, proč to jedeme tolikrát? A ten Láďa říkal, to je Bočan, to on prostě, když to není 8krát, tak není spokojený. A zapomněl, že já slyším všechno, že jo? Tak jsem neřekl nic a řekl jsem ještě jednou, když to je asi po 6. nebo po 7. tak ten Láďa řekl, no Jinku, neblázni, no tak už to jedeme tolikrát, tak si snad nějakou výbor. Já jsem říkal, Láďo, ještě to nebylo 8krát, musíme ještě jednou. Na konci 70. let, 80. let se ten váš zájem výrazně jako přesměrovává k té televizi. Byl tam větší prostor dělat věci zajímavější, pestřejší, nebo jak to vzniklo? Ano, je to tak, říkáte to správně, protože v tom studiu... Tam to bylo tak, že jednou mi ten soudruh Leiter dotyčný, o kterém je tady řeč, řekl, ty si myslíš, že kdybychom měli dost straníků, že byste si vy nestraníci natočili nějaký film, ani byste si neškrtli. No ale na tom Barandově bylo nás kolem těch 50 a točilo se 25 filmů ročně asi tak. Takže oni, ty soudruzi, vlastně to stihli všechno a na nás se dostala řada tak jednou za 2, za 3 roky. V té době taky vznikl legendární televizní film Svatební cesta do Jilí, který já považuji za naprosto geniální teda. Ale to bylo v televizi. V televizi, ano. Myslím. No. Jak vznikla tahle komedie s Libuší Šafránkovou, Josefem Abrahamem, která vlastně, pokud vím, tak pak v 80. letech, jestli já se na své dětství pamatuju dobře, tak vlastně byl nějaký v rámci zbližování a tady perestrojky výměný den západoněmecké televize a československé televize. A Němci si jako hlavní program na CDF vybrali právě, aby hrála se Svatební cesta do Jilí. Si vybrali z té nabídky to komunistické televize. To ani nevím, no. No vidíte. Tak... Ale vím, že to koupili Číňani taky. Jak vy vzpomínáte na ty televizní věci? Pak třeba vznikla taková ta série Šéfe, to je věc, Šéfe, jdeme na to. Tak o těch českých příživnících s Karlem Heřmánkem, Jiřinou Bohdalovou, Nadějou Konvalinkovou. Takové ty ve své době nesmírně populární televizní komedie. No, je to tak, že vlastně v té televizi já jsem točil, konečně jsem se dostal k tomu žánru, který mám rád. Točil jsem tam takzvaný mikrokomedie, to se točily takový kraťásky hodinový. A součást tady toho bylo i tohleto, a pokud jde o pana Miroslava Skálu, který byl autor toho požehnaného, ten text byl nádherný a já mám takovou filozofii, že na tom filmu na každém je strašně cítit, v jakým atmosféře vznikal. A tenhle ten film vznikl tak, že my jsme si teda ta realizace probíhala, takže my jsme si řekli, bude to Pepíček s Libuškou,
samozřejmě manžele, čili to bylo bezvadný. Uděláme si prázdniny. Minimální štáb a nebudem, taky budem točit, ale budem tak jezdit po vlastech a budem při té příležitosti to. A ono nějak se to, já myslím, ta atmosféra toho uvolnění a oba byli šťastný, ten Pepik byl takovej uvolněný a Libuška taky a byli vlastně rádi a ty drobný role, který tam hrál, třeba ten Zdeněk Svěrák a Láďa Smoljak, no prostě to tak si to tak jako sedlo a teď Petr Zkoumal udělal báječnou muziku k tomu, tak se to někdy tak povede, ale já si myslím, že jako důležitá byla ta laskavá povaha toho Miroslava Skály, která se tam taky tak jako nějakým způsobem jako prolnula do toho textu a že se to tak jako, opravdu je to film, který mě třeba strašně jako baví, že když se z televize zeptali manželů Abrahamových, a co byste tam chtěli zahrát, tak oni řekli tohle, tenhle film, čili mají ho taky rádi. A to u toho Pepika, víte, jaký on je, že Pepika by řekl, já mám rád tohle, no tak to je teda už hodně silný výraz, že jo. Že velká pochvala, velká poklona. Rok později vznikají Z čerty nejsou žerty, vaše první pohádka. Ano. Chtěl jste točit pohádku? Chtěl. Chtěl, protože pohádka je svoboda. Tam prostě, tam můžete říct tak odvážnou věc, že zlo má být potrestaný. To je úžasný, jo. Teda bylo to úžasný. A dneska možná znova. Ale... A dobro, že zvítězí, jo, a takovýhle věci. To byla jedna věc, druhá věc je, že to je žánr, který dává určitou svobodu i hercům v tom výrazu, protože ty herci nemusí hrát civilně. Já jsem o tom mluvil v těch Buchlovicích, ale řeknu to znova. Když jsme točili vůbec první scénu, to byla v tom pekle, a ten Karel Heřmánek, kterýho já jsem zněl z těch mikrokomedií, znal velmi dobře a vím, že to je takový jako řádově civilní herec, tak on letěl prostě do toho pekla, tam začal ječet a já jsem to stopnul a říkal jsem, Karle, co blbneš, co, jsi se zbláznil nebo co? A on řekl, teď jsem Lucifer, já musím. A mně to došlo a jen jsem potom ty nárožní a kemry tahal nahoru, aby jako taky přitlačili. No a největší radost byl Viktor Price, protože ten do té doby takovej ten cudnej anglický gentleman, ty tady hrál toho zpratka s takovou chutí úžasnou. Byla to veliká radost, veliká radost. Ale v Buchlovicích jste taky říkal, že po každém natáčecím dní jste chodil domů totálně vysílaný, náročně, a že jste říkal, že už tu pohádku v životě dělat nebudete, tak... Byl jsem tak vyčerpaný jako dneska skoro. Další pohádku jste nenatočil asi 20 let, další byla Láska rohatá televizní pokud... Je to tak, že my jsme měli takových ještě 14 dní natáčení a skupina, která viděla ty denní práce a byla spokojená, bylo to jasný, že to nepůjde do kopru úplně, tak mi nabídli další pohádku. A já jsem řekl, vy jste se zbláznili, já se nenechám zabít. Je to jako, když nabídnou herci krále Líra, že jo? Pač to se ví, že kdo hraje Líra, tak umře. Velmi brzy, jaksi. Takže já jsem měl stejný pocit, že by mě to zabilo a docela litu, že se nezeptali o měsíc později, to už bych býval kejvnul, no ale mezi tím kejvnul Zdeněk Troška, tak, tak to natočil Zdeněk. Ale mimochodem, já myslím, že to je jeho nejlepší pohádka, teda je jediná dobrá, teda si myslím. Mimo to neřekneme. Někteří už vzali mobil do ruky. Ne, hlásit se ty věci musí, to je jasné. Nicméně ta pohádka další teda přišla až o 20 let později Láskou rohatou a to bylo cíleně ještě se k té pohádce vrátit, nebo jak to vzniklo? Ne, to vzniklo tak, že v televizi, kde já jsem dělal v té době hodně,
paní Krejčí, která tam byla jako šéfová dramaturgie, vždycky, když jsme se potkali, tak ona řekla, Hinku, tak co, pro nás taky něco? Nemám čas. A jednoho dne jsem přišel a řekl jsem, mám čas. A oni mě nabídli tuhletu pohádku. A já jsem se trošku zalek, pak jsem si říkal, zase čertovina, co s tím? A pak jsem si řekl, Madl, to je prakticky čert, ten se jako čert narodil, i tak vypadá, i tak mluví. A musím říct, že jsem trošku měl takové jako obavy, on v té době už byl velmi slavný. A teď jsem si říkal, co to s ním asi udělalo, jo. Jestli nezblbnul teda. A musím ho pochválit, byl báječný a myslím si, že mu to vydrželo dodnes. Chytrej. Ono to chce, ta práce chce určitou pokoru, protože každý z nás ví, na kolika věcech záleží, aby se to vůbec zdařilo, že to není jenom věc vůle jednoho člověka. Teda mimo Krejčíka samozřejmě, že tam to byla vůle jenom jednoho člověka, ale navzdory třeba hercům, že jo, nikdy. On je dokopal, kam chtěl. Krejčík totiž byl úžasný v jedné věci. Všichni, který režíroval Krejčík, vám řeknou, že on vlastně byl herecky nejlepší. Všichni. On předehrával, což herci nenávidějí všichni, ale u Krejčíka to brali, že on je vlastně lepší, že jo? Bylo poznat na Barandově v té druhé polovině 80. let nějaké uvolnění. Nastoupil v Sovětském svazu k moci Gorbačov, mluvilo se o perestrojce. To se nás netýkalo vůbec. No. Ale já myslím, že nikoho. Teď ten Gorbačov sem přijel a neřekl nic. Všichni čekali, že něco řekne a že jim trošku jako ukáže, jako kam by neřekl nic. To byly takový jenom. Ale víte co, já jsem moc nevěřil ani tomu Pražskému jaru, jo. To se mi taky jako, já nevím, jestli to můžu říct, ale ten Dubček taky mě nějak nenaplnil žádnou radostí. Říkal člověk, který vystudoval v tom Sovětském svazu s mimochodem s Brežněvem, chodil do jedný, jak potom říkal, že jo, když ho odvezli do toho, do té Moskvy, Sašo, jak jsme to mohli dělat, no co to je za blbost. To nejde přece. Takže ne, já myslím, že ne. Aspoň já jsem to jako nějak nepoznal, no. Jak jste vnímal listopad 89? Myslel jste si, že se vrátí ta úrodná doba 60. let? Nebo co jste měl, jaká jste měl očekávání potom? Ne, já jsem reagoval strašně hloupě. Strašně hloupě. Protože já nevím proč, jsem si myslel, že všechno bude jinak. Jo, že teď už dokonce je to tak, že jsem dostal nabídku natočit film, který jsme napsali v 68. roce s Ivanem Klímou, těžkou takovou kavkárnu, nádherný scénář, říkám to jako, že Ivanův scénář, ale opravdu nádherný. A teď mě to jeden ze skupinářů komunistů, který dělal se sekvencem, nabídnul, jestli to nechci natočit. A já, kretén, jsem si řekl, jo, já ti mám pomáhat zlouže, jako, že teď budeš v roce 90 statečnej. A šel jsem za Ivanem a řekl jsem, hele, nebudem to dělat, viď? A Ivan Klíma v té době taky najíval, řekl, ne, nebudem. A ono už to nemá cenu, to nemá smysl, Kafka, prosím tě. My žijeme ve světě Kafky, teď v současné době tak silný. A jenom říkám, jak jsem byl strašně naivní a 2 nebo 3 roky jsem nenatočil nic, pač si říkal, o čem jako bych měl točit, jako dítě to. No, než jsem se zpamatoval, tak mi ujel vlak málem. Jak jste dnes ty vyhazovali na Barandově počátku 90. let, kdy 1700 zaměstnanců vlastně odešlo, protože pro ně nebyly peníze, nevyrábělo se, produkce dramaticky propadla. Ne, musíte to říkat přesně. Nás vyhodili v roce 88. To nevím. Režiséry, všechny režiséry vyhodili.
Všichni se smáli, i kameramani. Ty vyhodili v roce 89. To ty kameramani taky začali nadávat, že to je nespravedlivé. Tak to ono to začalo s náma. A proč jste dostali padáka v roce 88? No, že to je moc drahý provoz a že tam jsou režiséři, který vlastně stejně netočej. To byla taková akce, že zrušili provoz aut barandovský, že se bude jezdit taxíkama, než zjistili, že je to dražší, že jo. Byla taková revoluce, no. Ekonomická, která se nepovedla. No. A vy jste teda zakotvil v televizi a začal točit vlastně spoustu věcí pro televizi. Já jsem začal točit v roce 88 v televizi seriál, druhý dech. Byl první seriál, pak byly další Přítelkyně z domu smutku a tak dál. Seriál je velká výzva, těžká disciplína, 3-4 roky života, záleží, jak je to dlouhý. Já mám takovou vzpomínku hezkou, že se mi jeden kolega ptal, hele, já mám točit seriál, a můžeš mi o tom říct, co to je zač, a tak já jsem se snažil mu to vysvětlit a on mě záviděl, že si vydělávám hrozný peníze, pak zjistil, že když točí krátké věci, ale 10, a ne jako jeden seriál, že je to daleko výhodnější a hlavně, že je to taková dřina, že natočil jeden a utek od toho. Seriál je disciplína taková zvláštní, že opravdu to sežere roka půl nebo až 2 roky s přípravou a s dokončovačkama. A je to teda takhle, taky musíme říct, jaký seriál, že? Protože není seriál jako seriál. No ne, protože ty nekoneční seriály, to je úplně jiná disciplína. Tam jde o to, aby ten herec řekl, pokud možno všechno, nemusí to být úplně všechno, aby tam nebylo moc přeřeku a točí se na jednu dobrou. Ne jako 6x, 7x, prosím vás, pojďte ještě jednou. Ne, neexistuje. Tím největším seriálovým projektem byla Zdivočelá země, ano. Který jste natočil podle scénáře Jiřího Stránského. Vlastně podle našeho společného scénáře, dělali jsme na tom společně. Od začátku bylo jasné, že to ten projekt bude tak dlouhý, nebo ten úspěch? Ne, vůbec ne. My jsme měli smlouvu na 6 scénářů, teda na 6 dílů, a já se pamatuju, jak jsem šel takhle po schodek nahoru a proti mě šel Ivo Mate, tehdy generální ředitel, a já jsem mu říkal, Ivo, nám se to do těch 6 dílů nevejde. A on řekl, to nevadí, pište. Já jsem říkal, no ale ten produkční říkal, že vy v televizi říkáte, že na to nemáte peníze. Toho si nevšímejte, pište. A pač to řekl Mate, tak já jsem věděl, že můžeme psát. Protože co řekl Mate, to platilo, jo. To bylo úžasné. A napsali jsme 12 dílů a tím jsme skončili. A oni byli tak úspěšní. Pravda je taky, že jsme skončili, že Maďaré je ve vězení a trošku jsme si říkali, že by ho tam nechali. No je to divný. A pak jsme natočili po 4 letech další 4 díly. To už nevím, jak to bylo, ale vím, že jsme natočili 3. sérii a na tu 3. sérii přišel pan prezident Havel, který tenhle seriál měl moc rád a moc hezky o něm mluvil. A jak on to uměl, on prostě jednou větou vlastně řekl, o čem to je a jak je to důležitý, a že tak tam promluvil jaksi. A ty šéfové řekli, rovnou objednáváme ještě další 4. sérii, tak to jsme byli rádi. Když jsme zmínili Jiřího Stránského, to je asi jeden z velmi důležitých lidí vašeho života. Ano. Kdo patří k těm klíčovým lidem vašeho tvůrčího, třeba i osobního života? No, Jirka Stránský mi změnil život doslova a do písmene, protože zaprvé mi našel ženu. To nevím, vyprávějte. Vy to nevíte? Ne, nevím, jak vám Jirka Stránský našel ženu. Já jsem točil, takhle dělal běžně každému. Já jsem připravoval svůj první film a to bylo v době, kdy Jirka Stránský dělal asistenta režie Makovi Fričovi a ukázalo se, že ho asi vyhodějí z Barandova, protože přece on byl takový jako, byl už potom vězení prvním jakoby. A
Já, abych toho Jirku zachránil na Barrandově, tak jsem mu nabídnul, že by se mnou udělat, že by mi dělal pomocnou režii na Nikdo se nebude smát, a on měl za úkol najít tu hlavní ženskou postavu, tu manekínu. No a jednoho dne přišel a řekl, hele, ona to není manekína, ale je z modních závodů a je to taková, no vidíš sám, je to zajímavá holka docela. No, tak já jsem si ji vzal, no. Ale to bylo hodně stručný. To bylo hodně stručný. Ne, dělala s Honzou Třískou, dělala herecké zkoušky, dostala se až jako v tom castingu na tuhle úroveň, ale já mám pocit, že vyhrála tím, že si mě vzala. O tom nepochybuji, ale vyprávěl jste mi, jak jste si zkoušeli, že jste si psali milostné dopisy. Ano. Řekněte nám o tom tady, já to vím, ale... No ne, protože já jsem jako zkoušel, jestli má smysl pro humor, takže jsem mi napsal třeba, vážená slečno, připravuju divadlo Hrůzy, potřeboval bych nějakou postavu, kterou bys to mohla stvárnit, a ona mě zase v tom duchu odepsala, takže jsem si říkal, to je holka do pranice. A pak jsme spolu někam jeli vlakem a tam jsme řešili, já jsem říkal, co nebudu dělat, až budu ženatej, a co vyžaduju. A řekl jsem, že nebudu mejt nádobí, a to teda plním, ale uklízím. A že chci, aby se naučila vařit bramborový knedlíky. A ona řekla, no to v žádném případě. Ale už je umí. Tak to je úžasný. Takže to máme Jiřího Stránského, vaši ženu. Kdo další patří těm klíčovým lidem vašeho života? Víte co, to jsou tyhle dva jsou klíčový. A pak moje děti a tak, ale... A vnoučata. A vnoučata a tak, ale já si myslím, že tyhle dva jsou opravdu nejdůležitější. Vy jste mi, když jsme si povídali o Jiřím Stránském, řekl jednu moc hezkou větu, že to byl takový váš starší bratr, pak byla ta espauza a občas taky mladší bratr. Ano, ano. To mi přišla strašně hezká definice. Jak byste charakterizoval Jiřího Stránského, který nás na jaře bohužel opustil? Můj starší bratr to byl, protože měl zkušenost, kterou já jsem neměl nikdy a jsem tomu rád teda. A můj mladší bratr to byl, protože já jsem ho učil to řemeslo filmový a měl jsem takový, jako, jak jsme spolu psali, sklon jako pedagogický, až že jsem mu vysvětloval, co a jak. Tak a my jsme vzájemně jsme se neuráželi tím, strašně jsme si rozuměli a no, ono se to dá těžko popsat, ale byl to prostě životní druh, bych řekl. My jsme se znali, já jsem znal jeho děti od malička, on znal mý děti od malička. Jo, že jsme, ta jeho žena Jitka byla báječná ženská, čili to je to trošku to souvisí s tím filmem, co jsme viděli dneska odpoledne o přátelství, že těch přátel má člověk v životě 5-6 takových těch hlavních a Jirka zcela určitě. No, zdravíme ho nahoru. Zdravíme ho. Máte prostor pro vaše otázky? Ptejte se, tamhle, ano, hned. Já bych se chtěla bych se vrátit na ten váš úplný umělecký začátek. Jsem bohužel už taky trošku pamětník a ten film Olověný chléb ve mně doteďka vyvolává takovou husí kůži, hlavně si vybavuju ten hlas toho vypravěče, který tam doříkával to tendenční poselství, kdybychom to náhodou nepochopili, jako diváci. A chtěla bych se teda zeptat, z jaké názorové hladiny vy jste vyrůstal a jak jste si to jako ten kluk vstřebával? Víte co, ty děti všechno vidějí úplně jinak. Pro mě bylo hlavně důležité, že nemusím chodit do školy. Pak pro mě bylo důležité, že jsem se tam zamiloval na velmi dlouhou dobu do jedné z těch holek a nebyla to Jana Berichová. A tyhle ty věci, my jsme, než jsme začali točit, tak jsme na týden jeli na zámek Hořín a tam nás školili. Přijížděli tam poslanci a Alena Bernášková, která napsala ten román, podle kterého se... To se nás vůbec netklo. My jsme si tam hráli prostě na tajný chodby a nám to bylo úplně jedno. Ty děti to berou úplně jinak. Já teda musím říct, že
My jsme potom s těma hercema dospělejšíma, pro mě třeba ten Eda Cupák vždycky byl úžasný kamarád, choval se k nám senzačně úplně, Míla Bestr, ta Helena Kružíková, byli tam lidi, nebo Vláďa Řepa, který mi hrál toho tatínka. My jsme dělali herecké zkoušky a on mě dal při těch zkouškách 90 facek. Já jsem přišel domů a byl jsem takhle oteklej. Načež tomu Řepovi vypadaly zuby, on si nějak šťoural párátkem, který vytáhl z kapsičky mezi zuby a dostal zánět a vytrhli mu všechny zuby a že se to musí přeobsadit a ten sekvenc díky tomu v GIKu zřejmě se rozhodl, že se bude dělat nová zkouška na toho novýho tátu, ale to, že mě bude znova fackovat. Jo? Nevím, koho chtěl zkoušet teda. A ten Vláďa Řepa řekl, no to ani omylem, já si prostě nechám udělat chrup novej, velmi rychle, což v těch 50. letech nebylo úplně jednoduchý. A díky tomu já jsem teda byl omlácený jenom z jedné strany a jenom těch 90 facek. Že? Ale zase oni za odměnu, třeba já za ty facky jsem mohl jít na film, jak se jmenuje, ta jedna z nejlepších kovbojek. Česky? No, teď nebo to nedáme, ne, anglická, teda americká, s dostavníkem. No to je jedno, prostě na nějakou kovbojku, což pro nás byl malý zázrak a tak. Takže my jsme tam prostě, to na to byla, představte si, že v té době, když se točilo po Praze, tak byly diety. 4 koruny. A to my jsme prostě si ušetřili ty peníze, koupili jsme si buřty, dělali jsme, bylo to dětství v tomhle ohledu bylo naprosto nádherný. Takže nějaká politika ta nám byla úplně ukradená. Já se pamatuju, že jsme tam točili nějakou scénu, že Cupák mě měl vést na motorce, na Indiánu starým, a furt říkali, těsnějc k té kameře, těsnějc, a on do té kamery najel, že jo. A takový, no, tak to je můj zážitek z toho, ale nějaký, že bych byl politicky pobloudilej, to jsem nebyl, protože v té době jsem měl strejčka zavřenýho, který dostal 22 let, tátu vyhodili z práce, než teda umřel, tak ho vyhodili, takže jako já jsem měl celkem jasno a tohle jsem bral jako hru. Děkuju. Jestli mě to kádrově poškodilo, to nevím. Ale to uvidíme, no, až nás budou kádrovat. Tak. Děkuju. Další dotaz, kdo máte? Máte-li někdo nějaký dotaz? Nikdo nemáte dotaz? Tak pokud nikdo nemáte dotaz, tak já bych poděkoval našemu velmi vzácnému a velmi milému hostu, který přijel do Hradiště. Který pardon, můžu ještě rychle jenom. Ano, pardon, převedl jsem vám, omlouvám se. Já bych se chtěl jenom zeptat, dřív jsme měli takový jako strašně světově významný režisér, o kterých se strašně mluvilo. Je někdo ze současných českých režisérů, od kterých se těšíte na jejich budoucí filmy? Já jsem nějak nepochopil. Že jsme měli spoustu slavných režisérů, asi třeba narážel na Jiřího Mensa, nevím, Miloše Formana, Věru Chytilovou, teďko parafrázuji. Jestli vy se těšíte na nové filmy nějakých současných českých tvůrců, kteří, jestli to můžu parafrázovat, v nich vidíte kvalitu a budoucnost české kinematografie. Je to tak, že se takzvaně čeká na novou českou mladou vlnu, jestli jsem to dobře pochopil. Já jsem to dneska už líčil, že česká mladá vlna podle mě vznikla shodou okolností a náhod. To znamená, že došlo k tomu, že po roce 56 v Banské Bystrici byl festival, v roce 56 maďarské události, vlítly tam ruský tanky, naši se lekli a udělali takovou jako pozor, tak zakážem tohodle režisera, tohodle. Mirka Lipskýho, takový ty opravdu jako opory filmů. A jak zakázali spoustu režisérů, tak nebyli lidi. A to byla doba, kdy my jsme lezli z té školy zrovna. Čili ano, byla taková doba, šťastná, ale ještě tam byla tato okolnost.
ta se nezopakuje nikdy, protože proč taky? To by se, já nevím, co by se muselo stát. Museli by sem přijet čínský tanky. No pozor, to není vyloučený. To je jako, já bych řekl, uvidíte sami, ale já si myslím, že to nejde. Že mezi těma klukama střední generace, třeba, já nevím, Honza Hřebejk, nebo Svěrák, no, že jsou tam neobyčný Jirka Mádl, že jsou tam talentovaný Jirka Strach, že jsou tam talentovaný lidi, to je jasný, ale my jsme ještě nás spojovala jedna věc. My jsme měli společného nepřítele. My jsme měli prostě ten režim, který jsme nechtěli. A mně se zdá, že ta současná filmová generace tenhle ten pocit nemá. Ale taky se mi zdá, že by ho měla mít. To je jiná věc. Ale oni to tak necítěj. Jenže víte co? Jejich hlavní problém je sehnat prachy. Oni, bych řekl, strašný úsilí musí věnovat tomu, aby vůbec na ten projekt sehnali peníze. A pak má ještě bojovat za nějakou myšlenku. Je to škoda, já to cítím jako chybu, ale jenom říkám souhrně, proč si myslím, že je to obtížný. Já jsem byl, v loni jsem byl v porotě FAMOFESTu a na FAMOFESTu, když jsme dělali jaksi ten žebříček, tak na prvních dvou místech byly dokumenty, první, druhý dokument, třetí, čtvrtý místo byly animované filmy a na pátý místo s odřenýma ušima šel hraný film. Někde něco není dobře. Nebudu říkat, kde, protože to vlastně ani přesně. Já to nevím, já jenom jsem viděl, já jsem byl jako staršina tam, ale ty ostatní poroci byli kantoři a ty firmy vybírali študáci, jo? Čili to nebyl pohled jako starce na mladý. To prostě, myslím si, že velmi objektivně jsme hodnotili ty filmy, no ale já jsem říkal, Hergot, připadá vám to, že to je jako v pořádku, když na FAMU to byla vždycky prostě škola, kde se učilo, jak dělat hraný film a najednou je to jinak. Tak to není úplně optimistický, ale hele, to je otázka třeba 2-3 let a najde se, najednou se vyhrne. Tam jenom, jako mě mrzí, že tam, protože jsem dostal nabídku tam učit a tak jsem se tak jako poptával, jak to tam vypadá, že mi bylo řečeno, no ono hlavně, oni chtějí se naučit, jak se dělá reklama. Protože tam se dají vydělat ty peníze, že jo. Takže třeba se to ještě změní, nebo určitě se to někdy změní a nehledě na to, že FAMU není jediná škola v tomhle státě, je jich víc, ale na tom FAMOFESTu samozřejmě byly filmy všech, že jo, i z Zlínské školy a další, takže s Čimelic myslím, že tam byl někdo. Takže děkuji za tu otázku, ale nemám na ní odpověď, krom tohohle skeptického. Omlouvám se, že končíme takhle, ale aj, no, něco se stane třeba. Můžu jenom ještě rychlou druhou otázku. Zajímalo by vás někdy jakoby u svých filmů hodně kritiky? Jestli bylo třeba, že se vám měli, třeba někdy stalo, že jste... To byla další úžasná věc. Úžasná. Takže ta mladá vlna s jedinou výjimkou, a to byl Kliment, ty kritici nás milovali a fandili nám. Zatímco dneska filmový kritik si myslí, že když se to jmenuje jako že kritik, takže musí kritizovat a že nesmí chválit. Já to nechápu, jestli se léčej Mindrák, nebo nevím, říká se to někde, že jo, jsou takový úsloví k tomu, ale pravda je, že nám strašně a byl to ten společný nepřítel, protože já, když jsem měl potíže, protože Kliment o mě napsal
pokud pan Bočan, pokud nějaký herec řekne čest práci, tak je jenom proto, aby se tomu pozdravu vysmál a v tomhle duchu mě kritizoval a i za ten Mannheim jsem dostal za uši tehdy hrozně, tak ty ostatní kritici prostě si ho zavolali. Neštěstí bylo, že přivolali i mě. A Kliment byl člověk, který měl jenom jedno oko. To jedno měl takhle jako Žižka s tou páskou. A ty kritici říkali, on se jmenal Jan Kliment, Honzo, to nemůžeš přece tohle dělat, to není objektivní a ty jsi tomu Bočanovi ublížil a takhle. A vyvolali to oni ale. A ten Kliment tím jedním okem se furt díval jenom na mě. A já jsem si v duchu řekl, to už mi nikdy neodpáře někdo. A skutečnost je taková, že když jsem dělal v tom dabingu po 5 letech bez práce a ten Kliment to zjistil, tak mě nechal vyhodit. A když v roce 75 po mnoha letech teda bylo povoleno promítat Čest a slávu, tak Kliment do Rudýho práva napsal, jak je možné, že v roce 30. výročí osvobození naší vlasti sovětskou armádou se v kině promítá film o 30-leté válce. A oni ten film stahli. Tak ten mě to neodpustil nikdy teda. Ale já jsem za to nemohl vlastně. Tak děkuju. Má ještě někdo nějakou hezkou, pozitivní otázku nakonec? No, ano. Tady, ano. Dotaz na české peklo. Nevím, jestli je to lepší otázka. Ano, ano, ano. No, víte co, já teda radši než o pekle bych mluvil o čertech, protože všimněte si jedné věci, jo. Když čtete Bratry, Grammy a další pohádky, ten český čert, to je česká povaha, jo. Neboli český čert je možná trošku nahlouplej a dá se oklamat, ale jinak je spravedlivý. Není to takový ten ďábel, ten Teufel, jo, takový ten, který usiluje o životy a tak. Takže ona se v tom zobrazí, ta česká pohádka, navíc teda ta česká povaha. A navíc teda musím služit poklonu, no, jednak sobě, ale jednak Ondrovi Vetchýmu, až konecko jsem ho obsadil. Který, já jsem to říkal v těch Buchlovicích, on určil, jak ten čert vlastně český má vypadat, jakou má mít povahu. Je to přesně ten Janek takovej. A pokud jde o peklo jako takový, já jsem někdy lepší neviděl, než ve svý pohádce. Děkuju. Pan režisér Hynek Bočan.